Před pár lety napříč Českou republikou letěl dokument Tajemství. Lidé, kteří ho zhlédli, se snažili postupy, které byly uvedené v tomto filmu, uvádět do praxe. Bohužel to většinou vzdali, protože jim tento proces nefungoval. V tom filmu totiž chybí jedna velmi důležitá ingredience, bez které ten proces vědomé tvorby vaší reality nemůže fungovat. Pokud vás zákon přitažlivosti jako takový zajímá a chcete konkrétní návod, jak na to, abyste mohli vytvářet život svých snů, tak vás srdečně zvu na můj webinář, který je zdarma a kde vám osvětlím to, co opravdu funguje. Budu se na vás těšit. Změňte svůj život právě teď. www.detoxikujživot.cz